Subjekt SCP-111. Kategorie bezpečný. Speciální zadržovací procedury. Veškeré zadržené subjekty SCP-111 jsou drženy v oblasti 19, 5 metrů na 5 metrů na 5 metrů velké cele z plexiskla, jež obsahuje prostředí mírného lesa, které bylo doručeno z přirozeného okolí. Teplota v cele musí být udržována na 30 stupních Celsia. Krmení probíhá jedno za týden, a to tak, že pracovník vloží 3 kg ledového salátu do cely. Voda je doplňována automatickým zavlažovacím systémem, jež udržuje vlhkost vzduchu na 50%, jak pro doplnění vody vyžadovaného SCP-111, tak pro prevenci požáru. V případě množení jedinců SCP-111 je personál povinen odebrat všechna vajíčka a dopravit je do křídla biologických studií na zmražení. Popis. SCP-111 jsou zřejmě uměle vytvoření hlemýžďům podobní tvorové. Dospělí jedinci SCP-111 jsou přibližně 20 cm dlouzí, 12 cm širocí a 15 cm vysocí. Přesná velikost se však liší mezi jednotlivými jedinci. Jedinci SCP-111 se liší od normálních hlemýždů tím, že jsou teplokrevní, mají komplexní oči, malé rohy, zjevně zvýšenou inteligenci a komplexní žvíkací soustavu. Také vzorky nakladených vajec mají zpevněnou skořápku. Nejzvláštnější je, že SCP-111 má malé duté vaky naplněné metanem z trávících procesů. Malé orgány podél vnitřku průdušnice slouží jako zapalovač uloženého metanu, jež je jedinci vydechován, čímž se vytvoří proud plamene z úst subjektu. Toto plivání plamene nastává v případě vzteku, avšak není používáno pro destrukci, jako spíše pro varování. To je pravděpodobně kvůli limitované velikosti váčku s metanem, což limituje jedince SCP-111 a v množství plamene, jež může najednou vypustit. A též vyžaduje čas a potravu bohatou na škrob, aby se metan doplnil. Chování SCP-111 se neshoduje s chováním standardních šneků. Zahrnuje vydávání pískavých a houkavých zvuků slyšitelných lidmi. Byl pozorován vysoký intelekt a rodiče se na rozdíl od normálních šneků starají o svá mláďata. Mláďata byla pozorována, jak se fixují na své rodiče, jiné jedince svého druhu nebo i výzkumníky. Toto je vysvětlováno přirozeným reflexem, založeným na dokumentu 111A, díky čemuž si mláďata zapamatují svého majitele. Historie. Nadace obdržela balík obsahující 12 vajíček SCP-111 a dokument 111A. Mobilní úderná jednotka Alpha 4 nebyla schopna vypátrat odesílatele balíku. Dokument 111A. Nově od doktora Vandertainmenta dračí šneci. Perfektní mazlíčci pro děti, které mají rády fantazy. Instrukce. Péče a líhnutí. Za prvé, vyjměte vejce z boxu. Buďte opatrní, vajíčka dračí šneků jsou křehká. Za druhé, vložte vajíčka na teplé bezpečné místo a počkejte 7 až 10 dní. Za třetí, držte vaše čerstvě vylíhnuté dračí šneky tak, aby na vás dobře viděli a mysleli si, že jste jejich maminka. Za čtvrté, užijte si vaše nové mazlíčky, dračí šneky. Jako krmivo dávejte vašim dračím šnekům nějakou syrovou zeleninu. Salát, růžičkovou kapustu, fazole, zkrátka jakýkoliv druh zeleniny, který nechcete sami jíst. Nezapomeňte jim dávat vodu, malou sklenku vody jednou za den. Pro vaše potěšení dodáváme dračí šneky v 6 variantách. Množte je mezi sebou, abyste dostali úplně nové mazlíčky. Druhy. Za prvé, slizobřiší. Rozkošní malí chlapíci s úžasnou kůží v barvě hasičského vozu, malými černými rohy a břichem a skvrnitým opálením. Krásná vejce drozdí modré barvy. Za druhé, sliskačeři. Půvabná malá stvoření s úhlednou banánovou kůží, zatočenými rohy a pruhovanými ulitami. Bledě hnědá vejce jako ta slepičí. Za třetí, lepidráčci. Tmavá modrošedá kůže, sploštělé skořápky a hrbolatá hlava způsobují, že lepidráčci vypadají jako malé mořské příšerky. Vejce mají fantastickou skelně zelenou barvu. Za čtvrté, kapkočervíci. Zelené a zlaté pruhy, špičaté skořápky a jediný roh, nemluvě o chlupatých ocasech. To vše dělá z kapkočervíků skvělé domácí mazlíčky. Vejce jsou pálená se stříbrným nádechem. Za páté, svítědraci. Nový od doktora Vandertainmenta. Tito malí chlapíci vypadají jako modročerní slizobřichové, dokud se nerozsvítí. Správně, svítědraci září ve tmě. Vejce jsou zlaté barvy s malými červenými tečkami.
Za šesté, slizoví ještěři. Slizoví ještěři jsou baculatí se zelenou kůží a s kořápkou ve tvaru kopole, což z nich dělá skvělé mazlíčky. Vejce jsou průhledná, takže můžete vidět malého dračího šneka uvnitř. Upozornění pro rodiče. Když dračí šnek chrlí oheň, je možné, že způsobí požár. Pro maximální zábavu a bezpečnost se doporučuje, aby byly po ruce hasící přístroje. Společnost Dr. Vandertainment též není právně, morálně ani finančně odpovědná za jakékoliv zranění, smrt nebo škodu způsobenou nebezpečným používáním dračích šneků nebo jiných produktů firmy Dr. Vandertainment. Před čtením tohoto dokumentu a inkubací svých vajíček dračích šneků souhlasíte se všemi uvedenými podmínkami a ztrácíte svá práva na soudní spory, organizované bojkoty, protesty, duely kvůli cti a tak dále. Užijte si svůj nákup. SCP-179. Kategorie Taumil. Speciální zadržovací procedury. SCP-179 zůstává mimo dosah aktuálně známých zájmových skupin, včetně nadace. Veškeré snahy o zadržení jsou zaměřeny na třetí stupeň zamaskování opomenutí, spojené se zastrašováním a sabotážemi průzkumných a výzkumných misí, které se pokusí studovat Merkur, jeho blízké okolí a oběžné dráhy, které jim prochází. Opis. SCP-179 je humanoidní entita nacházející se v konstantní vzdálenosti přibližně 40 000 km od jižní polární oblasti sluneční fotosféry v ose rotace Slunce. Avšak Slunce neobíhá. Většina nedávných nahrávání SCP-179 naznačují, že SCP-179 nepřetržitě obíhá kolem středu galaxie. Prostřednictvím kombinované 43-leté snahy o nepřetržitý výzkum byl vnější vzhled SCP-179 definován jako lidská žena neurčité etnické skupiny, věku mezi 20 až 40 lety. Veškerý povrch jejího těla je pokryt nebo se skládá z matného černého materiálu. Zdá se, že její vlasy jsou taktéž složeny z tohoto materiálu. Jsou delší více jak 34 km a jsou neustále provívány slunečním větrem. Zdá se však, že tato část SCP-179 odráží rozdílné množství slunečního záření. Toto odrážení je fenomén, který signalizoval existenci SCP-179 nadačním astrofyzikům během roku 1940. Na její tělesné ose souměrnosti je umístěno několik značek nebo tetování. Soudě podle jejich výraznosti a zlatavého odstínu mohou být tyto značky kovové. Tato tetování zahrnují několik symbolů, které byly identifikovány jako ty, které typicky představují Slunce a 6 nejvnitřnějších planet sluneční soustavy podle středověké alchymie, počítaje v tomto pořadí. Symbol zlata na jejím čele přímo pod vlasovou linií. Symbol rtuti pod nosem kolem rtů. Symbol mědi mezi vnitřními konci jejich klíčních kostí. Symbol železa v horní části břicha. Symbol cínu v dolní části břicha. Část posledního symbolu v pánevní oblasti. Zatímco anatomie této oblasti činí její zřetelné pozorování obtížným, uvažovalo se nad tím, že symbol olova je také přítomný a nachází se v perineální oblasti. SCP-179 zůstává povětšinou otočena čelem k zemi, avšak byla také pozorována, jak se příležitostně dívá i do jiných oblastí. Administrativní varování ES-26. SCP-179 byla překlasifikována na Taumil. Všichni zúčastnění pracovníci z úrovní prověření pod 4/179 budou povýšeni nebo předěleni pro vyhovění této nové klasifikace, v závislosti na jejich důležitosti pro nepřetržitý dohled a utajování podle pokynů současného hlavního výzkumníka SCP-179. Všichni přeřazení pracovníci budou podrobeni terapii vymazání paměti polymáf 08 nebo amnestikum 3DD ve vysokých dávkách s maximálním účinkem dosahu 10 let zkušeností, podle času stráveném na práci s SCP-179 před jejich překlasifikováním. Existence SCP-179 bude předmětem kampaně všeobecné dezinformace standardizovaného blokování a neutralizace zpravodajství. Podle protokolu 4 vynechání byla většina dokumentace spojené s SCP-179 klasifikována na úroveň 4, přísně tajné. Všechny další údaje spojené s SCP-179 byly klasifikovány na úroveň 5, Taumil, a jsou přístupné pouze autorizovanému personálu 5/179. Upozornění. Neoprávněný přístup k výzkumným materiálům SCP-179 bude považován za přestupek typu 3B. Neoprávněná správa dat s nedostatečnou obecnou prověrkou a bude trestán povinnou terapií vymazání paměti s okamžitým přeřazením nebo snížením úrovni.
SCP-179 je citlivá na veškerou radiaci v elektromagnetickém spektru, inteligentní a schopná komunikovat různými neobvyklými prostředky, včetně neomezeného rušení rádiových a laserových komunikací. Dosud došlo pouze k jednomu případu komunikace SCP-179 s nadačními pracovníky, při němž se ukázalo, že SCP-179 mluví plně francouzsky. Protože toto kontaktování nevedlo k jasným záměrům SCP-179 vůči nadaci a jejímu poslání, musí být vynaloženo veškeré úsilí na prevenci proti spojení s jakoukoliv známou zájmovou skupinou z SCP-179. Byly zavedeny dezinformační operace a další preventivní opatření. Většina zaznamenaných výroků řečených SCP-179 souvisela s mimozemskými hrozbami, ať už anomálními nebo neanomálními způsobenými přírodou, na kolizní nebo oběžné dráze se Zemí. Bylo zjištěno, že tato ohrožení mohou způsobit rekonfigurační události třídy CK s různým dopadem na lidskou společnost a život na Zemi obecně, pokud k ní dojde. Dojde-li ke srážce se Zemí nebo vniknutí do oběžné dráhy bez řádné reakce a omezení ze strany pracovníků nadace, tyto předměty zájmu budou schopné vyvolat scénář třídy XK, konec světa. SCP-179 bude obvykle poukazovat na zájmový předmět či předměty tak, že na ně namíří rukou, a pokud je přítomen více jak jeden předmět zájmu, bude SCP-179 schopna vytvářet další končetiny automaticky identické s jejími pažemi dle potřeby. Průzkumná data naznačují, že SCP-179 provádí různé pohyby, specifické pro každý předmět zájmu zvlášť. Například zvedání různých prstů nebo pohyby rukou v řadě dosud nerozluštěných vzorců v pevných intervalech. Avšak zda mají tyto pohyby naznačovat nějaké informace nebo ne, nebylo dosud zjištěno. Meze detekčních kapacit SCP-179 nebyly dosud jasně stanoveny. Ačkoliv SCP-179 byla schopna rozpoznat potenciálně nebezpečné objekty za transneptunskou oblastí, tyto hrozby byly detekovány i jinými dohledovými a výzkumnými systémy, obvykle pod kontrolou nadace, nebo byly alespoň ve třech samostatných případech viditelné pouhým okem ze Země. Nebyly však okamžitě rozpoznány jako hrozby. Předpokládá se, že SCP-179 může detekovat a reagovat jen na aktivní hrozby, u kterých mohou rozpoznat a bezchybně určit jejich nebezpečnost i ostatní pozorující strany mimo oblast kolem Neptunu. SCP-179 úspěšně detekovalo všechny předměty zájmu přibližující se k Zemi z prostoru kolem Neptunu, které měly silnou destruktivní schopnost, i když je nezaznamenali jiní pozorovatelé známí nadaci. SCP-179 a veškerý personál, orbitální vybavení a zařízení vyhrazená pro dohled na SCP-179 zůstávají nejspolehlivějším systémem včasného varování a pokud je to možné, předcházejí potenciálně nebezpečným vpádům z kontrolovaného prostoru, který má nadace k dispozici. SCP-179 je schopna určit, které meziplanetární objekty představují hrozbu pro Zemi, lidstvo nebo pozemskou biosféru, což z ní činí rozhodující přínos pro projekt Kombinovaný orbitální systém včasného varování. Veškerá data týkající se nebo získaná pomocí SCP-179 budou označována jako COE-2TVS-179 a budou považována za vysoce prioritní informace pro všechna nadační oddělení. Dodatek SCP-179-1. Vyznačené projevy SCP-179. 13.12.1940. První nahraný projev SCP-179. SCP-179 nejprve s oběma rukama překříženýma zvedá jednu ruku směrem ke dříve nezjištěnému meziplanetárnímu objektu na kolizní dráze se Zemí. Po jeho dopadu by bylo město rozsáhle poškozeno ohromným množstvím anomální hladovité sekrece a zanechal by více než 1300 mrtvých. Zbývající ústřední objekt překlasifikován na SCP. SCP-179 se vrátilo do své původní pozice. 22.9.1942. Šestý nahraný projev SCP-179. SCP-179 zvedá ruku směrem k objektu nacházejícímu se na kolizním kurzu k Zemi. Předmět zájmu dopadá poblíž Oaklandu na Novém Zélandu dne 4.10.1942. Předmět se při nárazu rozdělí na několik mechanických zařízení. Poté se formuje do podbytostí s minimálním počtem lidských obětí. Jakmile nadační pracovníci náležitě zadrží tento předmět, který je poté překlasifikován a terminují většinu podbytostí, se SCP-179 vrátí do své původní pozice. Mobilní úderné jednotky pokračují ve sledování a terminaci všech zbylých podbytostí. Datum vymazáno. 18. nahraný projev SCP-179. SCP-179 zvedá svou pravou ruku směrem k neznámému předmětu.
SCP-179 dosud ukazuje tímto směrem jednou ze svých primárních rukou. Střídá je dle potřeby. 1.3.1949 23. nahraný projev SCP-179. SCP-179 zvedá ruku směrem k planetce Amorovy skupiny, která se dostala na kolizní dráhu se Zemí. Nadace používá kombinaci několika SCP objektů ke spuštění dálkově ovládaného meziplanetárního vozidla, které funguje jako gravitační vlečné lano. Tato mise byla prohlášena za úspěšnou 3.5.1951. V tu chvíli se SCP-179 vrací do své původní polohy. Poznámka. Průzkumné složky zpozorovaly, že SCP-179 provedla pohyb, jenž by mohl být kývnutím. Žádost o překlasifikování na třídu Euclid byla podána a zamítnuta. 13.12.1998 403. nahraný projev SCP-179. SCP-179 přestává pozorovat Zemi na 2 dny a 13 hodin, když se dívá směrem k Jupiteru. Jakmile tento časový úsek skončí, se SCP-179 znovu dívá na Zemi. 9.9.2002 487. nahraný projev SCP-179. SCP-179 ukazuje na ozbrojenou dimenzionální zbraň typu 11, odpálenou ze zóny 08 k otestování detekčních schopností SCP-179. Předmět zůstává v prvotním nastavení po dobu několika minut, připraven pro odpálení na testovací lokaci na Zemi. SCP-179 je neidentifikuje do té doby, než se tento předmět nenachází 3670 km nad zemským povrchem. Poté na něj SCP-179 reaguje jako na hrozbu a ukazuje na něj. Zařízení se následně přenastavilo do pohotovostního režimu a nasměrovalo se směrem ke svému primárnímu cíli. SCP-179 se vrací do své předchozí polohy. 16.10.2003 Kontakt s SCP-179 je dosažen za pomocí sondy. Následné projevy jsou zaznamenány v dodatku SCP-179-2. SCP-179 překlasifikována na Taumil. Viz dodatek SCP-179-2. Dodatek SCP-179-2. Události z 16.10.2003. K SCP-179 se poprvé přiblížila sonda. Mikrosatelit vybavený několika nahrávacími analyzačními a komunikačními zařízeními zabudovanými do ní. Kontakt a komunikace s SCP-179 nebyly předvídány ani plánovány. Jakmile byl navázán vizuální kontakt s SCP-179, začala pohybovat arty a formulovat fonémy pozdravu v mluvené francouzštině. Následuje kompletní překlad hovoru. Zdravím. Vyhlížím. Mé jméno je Saul Swessor. Máte rádi mého bratra? Já taky. Je velký, tak velký. A hodně hřeje. Jestli se mnou chcete mluvit, prosím, použijte váš satelit ke spojení. Bude to snazší, než se dostat až sem. Pravděpodobně. Výzkumníci přiřazení k SCP-179 zaznamenávají tento projev. Výzkumník úrovně 3, Thomas Graham, hovořící plně francouzsky, je vybrán vedoucím výzkumníkem, aby s SCP-179 vedl potenciální rozhovor. Sonda je od tohoto okamžiku použita jako rádiové relé. SCP-179 je schopné přijímat, porozumět a odesílat rádiové komunikace. Následný rozhovor probíhá se 16-minutovým a 39,6-sekundovým zpožděním mezi každou zprávou, což odpovídá vzdálenosti mezi SCP-179 a Zemí a návratem, což bude ve zbývající části záznamu vynecháno. Kdo jsi? Mé jméno je Saul Swessor. Vyhlížím, zřím, často vidím, často varuji, skoro vždy, když musím. Díky tomu existuje stále život. Co myslíš tím, vyhlížím? To činím. Všimli jsme si významu vašich pohybů. Komu je sdělujete? Těm, kteří vědí, kam se dívat. Vám. Těm, kteří se chtějí dívat. Nejen vám, ale také vám. Když mluvíte o bratrovi, myslíte tím slunce? Je můj bratr, Saul. Hřeje mne. Nese oheň a milované světlo. Hladí mne svými oblouky a svým hlasem a obnovuje mne. Je zdrojem veškerého pravého světla. Je vaším zdrojem. Odkud jste přišla? Narodila jsem se jako dítě. Jak dlouho už jste na své současné pozici?
Nechci vám to říct. Jak jste se dostala na svou současnou pozici? Jak jste přišla ke svým nynějším vlastnostem? Vyrostla jsem v ženu. Tak teď žiji. Můžete nám prosím poskytnout další podrobnosti? Ne. Rádi bychom se o vás dozvěděli víc. Proč nám to nechcete říct? Omlouvám se. Nebudu vaše. Nemohu nikomu patřit. Práce nadace je ochrana celého lidstva, veškerého života na Zemi. Nepovažujete snad tuto práci za nejdůležitější? Ano, považuji. Podívejte se na mne a pochopíte. Jestliže jsme správně porozuměli vašim schopnostem, věříme, že byste mohla udělat mnohem víc. Podělit se o všechny informace, které máte, nejen o hrozbách pro lidstvo a Zemi, by mohlo být velkým přínosem pro všechny. Já jsem moc velká. Vy jste moc malý. Je to jen moře ničeho a ostrovy světla. Jsem jejich pobřeží. K vám přicházejí příšery, tlučící pěstmi do prázdnoty. Dychtící bohové mimo naše chápání. Vyhlížím. Vidím zčeření po jejich brázdě. Chcete, abych se vám zavázala svými vizemi? Jen vám? Tak, aby jen vy mohli být větší. I když hledáte, zadržujete, bráníte. Chcete, abych byla vaše. Proto tu nejsem. Jsou jiní. Jiní, kterým pomáhám. Jiní, které varuji. Jiní za vašimi tenkými, šedými, suchými zdmi z betonu. Jiní mimo dosah vašich slabých satelitů. Jiní mimo domov. Náš domov. Jiní, které znám. Jiní, které miluji. Jiní, o které se nepostaráte. Jiní, kteří přišli dříve. A nakonec, jiní za malými zdmi pravidel a kostí a zákonů a masa a vzpomínek a přísah, které si kolem sebe stavíte, do té doby, než si je ani nepamatujete. Jiní, které miluji, milovaní, a přesto je mi pouze můj bratr roven. Promiňte, nerozumím tomu, čemu říkáte jiní. Mohla byste to prosím vysvětlit jinými slovy? Ale mě už žádná slova nezbyla. I přes několik pokusů o komunikaci SCP-179 neprovedla žádné další přednesy ani neodeslala žádné jiné zprávy. Dodnes SCP-179 neodpověděla na žádnou zprávu od kontaktního týmu nadace ani na žádné jiné pokusy o spojení od známých zájmových skupin. Subjekt SCP-513, kategorie Newkland. Speciální zadržovací procedury. SCP-513 musí být ponořeno v bloku 1 krychlového metru želatiny a zadrženo ve zvukotěsné cele s vlastním klimatem. Želatina musí být ohledána každý den kvůli degradaci nebo ztrátě integrity. Nouzové ohledání bude provedeno okamžitě po každém zemětřesení, výbuchu nebo sonické události stupně 2 a výš. Personál provádějící inspekci musí mít špunty do uší a protihlukové klapky po celou dobu, kterou stráví v místnosti s SCP-513. Pokud želatina ukáže jakékoliv známky degradace, jako trhání, útržky, předěly, kapalnění nebo plíseň, SCP-513 musí být okamžitě odstraněno a ponořeno do náhradního bloku týmem chirurgicky ohlušených zaměstnanců třídy D. Žádný jiný personál nesmí během této procedury vstoupit do místnosti. Veškeré živé bytosti vystavené SCP-513 musí být neustále pozorovány alespoň 2 členy bezpečnosti. Za absolutně žádných okolností nesmí být vystaveným obětem podána sedativa nebo jim být dovoleno upadnout do bezvědomí. Veškeré oběti, které upadnou do bezvědomí, musí být okamžitě terminovány. Zaměstnanci třídy D musí být terminováni při prvních známkách mentální degradace. Všechny ostatní oběti vystavení mohou být terminovány na svou vlastní žádost. Pokud je to možné, SCP-513-1 musí být zadrženo, jakmile bude spatřeno. Popis. Fyzicky je SCP-513 nezajímavý rezavý kravský zvon. Na jeho povrchu nejsou kvůli korozi viditelné žádné značky nebo rytiny. Pokusy odstranit rez chemicky nebo mechanicky byly neúspěšné. SCP-513 bylo získáno agentem, zatímco vykonával proceduru znovu zavedení containmentu mu v oblasti.
Srdce zvonu SCP-513 bylo drženo pevně na místě několika pásy lepící pásky. Ojedinělý kousek papíru byl nalezen spolu s SCP-513. Jakýkoliv zvuk vydaný SCP-513 okamžitě vyvolává silnou úzkost u všech uvědomělých bytostí, jež jej slyší, nehledě na jejich předchozí mentální stav. Oběti vystavení nahlásili, že mají pocit, jako by je nějaká skrytá entita pozorovala a vykazovali zvýšený tep a krevní tlak. Přibližně jednu hodinu po vystavení začaly oběti zachytávat letmým pohledem SCP-513-1 při otevírání dveří, chození kolem zrcadel, otáčení hlavou nebo jakékoliv akci, která způsobuje rychlou změnu pohledu. Po svém spatření se údajně SCP-513-1 otočí a uteče z dohledu naprosto beze stopy. Vyptávání se kolem jdoucích indikuje, že SCP-513-1 je neviditelné pro všechny, již nebyli vystaveni SCP-513. Spatření SCP-513-1 se opakuje každých 14 až 237 minut. Toto chování nevyhnutelně způsobuje extrémní spánkovou deprivaci, jak jsou oběti neustále vyrušovány přítomností SCP-513-1 v jejich ubikacích. Oběti schopné usnout předtím, než se SCP-513-1 objeví, nahlásili, že jim byly fyzicky napadeny. Po probuzení oběti SCP-513-1 jako obvykle uteče. Tato spánková deprivace spolu s mentálním stresem způsobeným chováním SCP-513 nevyhnutelně způsobuje paranoju, agresivitu, neustálou bdělost a deprese. Veškeré testovací případy až na jeden skončily sebevraždou. Popisy vzhledu SCP-513-1 jsou velmi nespolehlivé. Testovací subjekty nejsou schopny dodat kompletní popis zjevení kvůli vyčerpání, sníženému mentálnímu zdraví a neustálé bdělosti. Avšak všechny výslechy doposud indikovaly, že SCP-513-1 je vysoký vyzáblý humanoid s abnormálně dlouhými pažemi. Dodatek. Papírek nalezený u SCP-513. Viděl jsi to. Teď tě může slyšet. Dotkl se z toho. Teď tě může vidět. Nezvon tím. Když ho uslyšíš, může se ti dotknout. Subjekt SCP-871. Kategorie Kýtr. Speciální zadržovací procedury. Každá instance SCP-871 musí být zavřena v oddělené zamčené betonové cele na kovovém talíři permanentně připevněném k dřevěnému stolu. Každá cela držící instanci SCP-871 musí být monitorována 24 hodin denně pomocí kamerového systému a jednotlivé záběry musí být kontrolovány každých 15 minut. Po vytvoření instance SCP-871 musí být 3 zaměstnanci třídy D doprovozeni do cely, kde musí být zavřeni spolu s SCP-871 a donuceni jej pozřít. Na tento úkol nesmí být spotřebováno více než 1 hodina čistého času. V případech, kdy je potřeba dodatečná motivace, je povolena terminace jednoho ze zaměstnanců třídy D. Po pozření instance SCP-871 nesmí nikdo odejít z cely, dokud nebude místnost řádně prozkoumána, aby se zjistilo, zda žádná jeho část nezbyla. Talíř, stůl a místnost se poté musí očistit, aby bylo vše připraveno na další instanci. Zaměstnanci třídy D, jež budou spolupracovat při konzumaci SCP-871, se mohou dobrovolně přihlásit k dodatečným konzumacím. Personálu, jež se prokáže jako výjimečně vhodný pro tento úkol, může být prodloužena jednoměsíční pobytová lhůta. Těmto zaměstnancům nesmí být dovoleno interagovat s jinými SCP objekty. V žádném nadačním zařízení, kde se skladují instance SCP-871, nesmí být podávány dezerty. Popis. SCP-871 je kolekce 237 anomálních dortů. Instance SCP-871 se liší ve velikosti a vzhledu a zahrnují rozličný seznam objektů, jež jsou označovány jako dorty. Nejmenší pozorovaná instance SCP-871 byl miniaturní cupcake o hmotnosti 15 gramů. Největší pozorovaná instance byl Baumkuchen o váze 22 kg a velikosti 2 metrů. Když je instance SCP-871 pozřena člověkem nebo několika lidmi, je nahrazeno přibližně 24 hodin poté dalším dortem. Dort se objeví na rovném povrchu v blízkosti místa, kde byl původní dort snězen.
Pokud je jakýkoliv z těchto dortů poškozen jakýmkoliv jiným způsobem než snězením lidskou bytostí, včetně snězením zvířaty, bude nahrazen okamžitě. Instance nahrazeny tímto způsobem si ponechají interval z originální instance. Mechanismus, jakým jsou instance SCP-871 nahrazovány, je neznámý. Jednotlivé instance SCP-871 byly pozorovány, jak časem mutují, získávají nové rysy a malé detaily, jimiž se liší instance od instance, přičemž větší změny se ukazují při 5% nových instancí. Nebyly objeveny žádné negativní efekty spojené s konzumací SCP-871 ani v případě, kde bylo pozřeno několik instancí, krom efektů očekávaných od snězení velkého množství dortů. Nebezpečí spojené s SCP-871 se nachází v následcích spojených s nekonzumací. Jakákoliv instance, která není snězena, způsobí po 24 hodinách vytvoření dalšího dortu ve své blízkosti. Přestože to je podobné normálnímu nahrazení, originální instance si ponechá všechny vlastnosti. Bude se nahrazovat, když se poškodí, a každých 24 hodin se nahradí. Toto chování je pozorovatelné u všech případů, kdy zbylo z dortu více než 10% hmoty. Protože neexistuje žádný zpomalovací mechanismus schopný zpomalit replikaci SCP-871, budou se nezadržené instance replikovat exponenciálně a rychle se stanou nezvládnutelnými. Dosud nebyl vytvořen možný plán k zadržení více než 20 000 instancí SCP-871. Je určeno, že nekontrolovatelný únik jedné jediné instance by udělal Zemi neobyvatelnou do 80 dní.